Tady by se postavený důstojníčku Perfilbrunner. Ty vole, jak se z toho uchcával. Zdravíme seriózní prdel. Seriózní prdel, ty vole, mě seriózně poslala do kole. Vojto, řekni mi, co budem dělat teď. Teď půjdem do jedné lokace, nejmenované. Kterou jste v životě neviděli. Viděli jste jenom kousek dní. Jenom kousek z toho bohatství, které skrýtá. Skrýtá. A tam budeme dělat kamerové testy. A slow motion. A je nám jedno, že je hnusný. Potřebujeme natočit nový film, aby si Patrik koupil nový kaloty. Podívejte, jak já roztrhám. Kde pak kaloty? Trenky. A ponožky. Ty máš ponožky a trenky. Mám, ale potřebuji nový. A víš, kdo potřebuje nový trenky? Je to jasný. Dneska prší, jedem střílet. Co na to řekneš? Javol! Nejlepší den mého života. Vojta se těší. Venku prší. Nejlepší den Vojtova života. A má Red Bull. Já to mám vyšpekulovaný. Vyšpekulovaný. Welcome to my house. Hands with welcome in my apartment. Here is my sofa. Here is my jet trunk. Here is my waffen. And here is my zweite waffen. Yeah. And here is my house. Here is my windows. And what is this? This is my plate for my food. But I have no food, so I don't need any plate. It's a very nice apartment. How much per month? I'm Mariutka. How much Marek? Is my hands? How much monies? Monies? Very much is. How many? This is for work. This is for... Civil? This is for divadlo. This is for second floor. 2 rubles per month here. 2 rubles. Let's continue to my big apartment. Okay, okay. Come with me, my friend. Okay, and it's go. Very nice. I would like to live here. I will show you the rest of my house. Come with me. Wow. Yeah? Was wollen wir trinken? So ein Durst. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen. Roll das Fass mal rein. Wir trinken zusammen, nicht allein. Jestli ti to nebude nepříjemný, tak já na tebe budu střílet. Ten trochý moment. Defekt. That's what your mother said. Takže tady jsou vládem, jako ve videohrách. Jak se to oddaluje, Peťo? Nejde. Ty, tak seš mrtka. On to ostří sám, on, don't worry. Dej to tam hlavně správně. A nemám to na trigger finger, nemám. Nemáš. Je tam cíle. Třeba tak. No. You talking to me? Teď mi dej zásobník. You're stupid loser. It is gun is shit. Nope. Yeah! Musíme uložit hru.
Já piču, já mám moc pomalu nastavený ten pán. Nahoru a dolů, víš. Takže než se to vohne dolů, tak to strašně dlouho trvá. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen. Roll das Fass mal rein. Wir trinken zusammen, nicht allein. Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen. Roll das Fass mal rein. Wir trinken zusammen, nicht allein. Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang. Dann wollen wir schaffen, komm fass an. Jak se to zapíná? Chcem si nastavit ta rychlost otáčení ještě. Aby si stíhal s tím otáčet. Chče a chče. Mrtko, pojďte se podívat. Pojďte za mnou. Tady máme hudbu pobědanou. Tady máme děvku. Ale z druhé strany. Ahoj děvko. Zavři ho. A když poběžím, trošku. A to se v piči. Padaj mi gatě. Lahodná voda. Když máte žízeň, takhle naberete. Hned je vám líp. Píči, jsem odhoven. You wanna survive in the wild? You gotta do what I do. Nothing at all. If you crash a plane, you have to call for help. Že? Bavte se. Ahoj. Já jsem Miloš a přijel jsem zase vasrát, vole. Nazdar, já jsem Benca, utek jsem. A přijel jsem sem tě vyhejtovat. A já jsem ti utrh koule a udělal jsem si z nich zvonek, vole, já jsem ti urval hlavu, strčil jsem jich do seráku. Tvojí močovou trubici ti prorvou. Potom mi narazil na hydran, potom mi brdel perem a potom do ní dával celou tvoji hlavu a na spisí do vlastní tvoji ruku jsem jí dával do tvý vlastní hlavy, kterou jsem si strčil do seráku. Tvé oči, vole, mě tady sížděj, vole, od zhora dolů, každý ráno, každý den, vole, a močová trubice je obtočena okolo tvojí prdele. Čuzo, teď jim to tvoje židovství, až do 30. předního kolena, vole. Ty, čurá. Ty to vole prdele zvrde, ty jeden cráčí, vole. Ty, vole, jako co, vole? Cítím ten tvůj hajzel až tady. Když ode mě dál, cítím od tebe to tvoje židovství. Cítím, jak tady padaj hovna. A teď pojďte za mnou. Ty čuráku, pojď sem. Hej, hej, pojď vole, sem. Vole, o co tady jde? Teď je tu Venco s Márou a ty to rozjede. Oh yeah, pfft, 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 pfft. Co? Ty čo čumíš, ty čuráku? Pojď ven, ty, no ty taky, ty čuráku. Odvod ti hlavu a strčí mi do prdele. Čuráku. Do píči, kurva. To je velice inteligentní test. Ty čuráku. This is the Deutsche Ford Metal, let's check this shit out. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, help! Und... help! What's up, bro? Ročník 97, zelená barva, ne to... 1 538 000 kiláků, víš co, takže v pohodě. Hele, když budu dobrý, dáš mi 50 hadrů a to auto je tvý. A brácho, tuning v interiéru auta dostaneš k tomu zdarma. Wow! Woo.
Pohodě, brácho, 50 litrů a je to tvý. Brácho, tohle Liberec, víš co, tohle to městě my žijem. Super. Takže jdu mi města Neles. Nevím, co dál říct k tomu. Je to krásné. No, teď já jsem to. Co je to rybí oko na tohle? Tady to je moc přiblížený. Ne, no. Teď tam mám jenom tvůj hlavu. Tak to nechceš. Uděláme takový shot, že až půjdu tady, tak... To byl? Nikdo, kámo, já nevím, vole. Ty bys neměla radost, kdyby tě někdo pozdravil tak. Z tohohle auta, ne? Ty smrde. To bych si říkal, do píči, jaký dealeři jedou. Musíš být jak Tony Montana, víš co? Nesmíš brát, když prodáváš, brát. First you get the money, then you get the power, then you get the pussy. I just wanna know.